Dobrý den, nalézáme se na Sichrově. Krásný zámek Sichrov a sympatická a velice příjemná paní starostka Jaroslava Kvapilová. Paní starostka, jak se daří na Sichrově? Na Sichrově se daří vždycky dobře. Já si myslím. Tady je hezky, no. A vy jste proslulá tím, že máte za sebou spoustu práce, no ale také vás jedna velmi významná stavba čeká, je to tak? No, čeká nás asi úplně největší stavba v naší historii a je to v řádu zhruba 25-26 milionů korun. Je to obnova nebo rekonstrukce mostu přes železnici. Starý most Bridge půjde pryč a bude nový krásný. Takže se na to těšíme, protože ta vesnice, ten Radostí, je z obou stran prakticky téměř uzavřená. Je tam asi 3,5 tony z každé strany. Ale vlastně trošku je potíž v tom, že to bude až v říjnu, kvůli výluce. Když mi takhle líčíte, že to začne v říjnu a pokračuje na jaře příštího roku, víte, co to pro vás znamená? Do toho musíte jít znova jít, do těch voleb komunálních? No, trošku problém v tom je, protože ty volby jsou 23-24 září a vlastně pak nějaká ta doba. No a vlastně začátkem října už se bude, ne-li dřív, bude předávat stavba a začne to. No tak pokud obhájíte, tak problém nebude. Takže to závisí hlavně na vás a samozřejmě na voličích v Sichrově. Já na podzim do toho jdu, budu bojovat o mandát v Senátu. My budeme bojovat za vás. Ježi, děkuju. Protože vím, že valná většina, nevíte, že všichni starostové vás podporují, mají vás rádi. Vy jste ten člověk, který se dovede za ty obce a lidi opřít. Jdete prostě s tou vervou, s tou silou. Podporujete rozumný zákony a neobhajujete nerozumný zákony, jako je například ten poslední stavební, Já to sleduju, protože se to docela dotýká i tady ty oblasti, sice ne nás, ale oblasti Českodubská, Hodkovic, Osečný a dál. Tam to je katastrofa. Takže jo, tak za to už bojuji a pak se o tom bude rozhodovat asi už to příští období, takže to vám můžu slíbit, že bojovat budu. A jinak vám za vaši podporu moc děkuji. Určitě. A sám jsem zvědavý na vaše rozhodnutí, jak vy se rozhodnete na podzim. Pokud ano, tak vám držím palce a ať se daří. Tak moc vám děkuju. Taky, ať se daří. Taky, ať se daří a přeje úspěch. Děkuji.